Viděl jsi už někde, jak to vypadá na místě, kam dopadne meteor? Co? Viděl jsi už někde, jak to vypadá tam, kam dopadne meteor? Ne. Jak to tam vypadá? No, jako po dopadu meteoru. Aha. Bych asi ani nečekal, no. Rozházených, je to podobný jako výbuch nuky, akorát, že tam zůstane nějaký hnusný materiál, který pomalu chladne. A dá se občas vytěžit. Jo. Teda plnit hulku je fakt otrava. Jo, musíš najít nějaký note, že jo, a... Já je mám označený, ale všechny už mám vyčerpaný. Oni jsou mimo naloudovaný čanky, tak se nedoplňujou. Tak se kurňa vyrábí to kompendium. Já vím, že se musí nějak... Jú. Že je na to potřeba ta esence právě, ale... Určitě, jak bych možná se mohl jít vydat, zatím vydat to, jako hledat nějakou tu esenci, nebo... Potřebuju vůbec... Nebo jako vím, že ji potřebuju, ale... Ale asi si ji nepotřebuji možná přinášet sem. Potřebuju i temp frame a knížku. Knížku si můžu vzít třeba tady. A ne, to je špatná knížka. Brňa. Tak a... I temp frame, to co ani potřebuju. Myslím, že tu. Jo. Kůži. Jsem někde tady viděl, tady. Paráda. Super, super. Tak. Takže tak lens a můžu se jít vydat, hledat tu. Ten, to je zírko. Jsi říkal, že je někde tady tím směrem, jo? Jedno je tady u týma muchomurky hned. Aha, to mi úplně stačí. A druhý máš možná ještě někde blíž tam. Mně úplně stačí to u muchomurky. Tady někde by mělo být taky a to je možná blíž. Jo, tady. A chceš se tyho podívat, jak to vypadá, když se dělá toto? Já jsem to viděl. Jo, ty jsi to viděl. Tak jo, no, když je to pro tebe nuda. Tady máš jezírko blížší, když tak. Je přímo jakoby od rohu baráku dál rovně. Tady lítají ty runy. A je to. Schválně, jestli si vzpomenu to, tomu dát nějaký cool efekty. Čekej, to seber to. Hejzle. Pojď sem. Secrets of the Arcane. Chceš taky jedno? To nestačí jedno? Tak jo, tak udělej. No, možná jenom stačí, když si to jednou vezmeš do ruky a tím si odemkneš ty manabary a tak. Vlastně asi. Je, yeah, ale tak zatím ne teda, zatím ty manabary nechci. Teprve až se tomu budu věnovat někdy. Ale ono by bylo fajn to, jako mít odemknutý víc věcí, že jo, protože to... Tam jde o to, že když, že každý dostaneme nějaký že jo body a můžeme jakoby potom ale je používat jakoby dohromady. Fakt? Hmm. To se dá používat potom dohromady? No. Každý zvlášť ty výzkumný body, ne? No jako každý zvlášť má výzkumný body, ale to co vyzkoumáme, tak potom můžeme jakoby používat jakoby oba. Fakt? No. Tak to je hustý, tak to jo. Takže právě lepší, když to budeme dělat oba. No, že já si třeba teďka vyzkoumám tady touch a dick. Kuš. Teďky, já ti to hodím. Tak co? Co, udělalo ti to něco? Mám tady... A mod update is available. Dobrý. To nepotřebuješ, tak mi to hoď zpátky. Jo, hele, oni to docela předělali, to vypadá jako, že tady fungují odkazy. To je hustý.
Tak. No a teďka, když si tady odemkneš, jako odemkni si tam třeba, nevím, projektil a něco. Takže je tady self, touch a projectile, jo? No zkus když tak to, ten projectile. Ok, a tak já dám projectile. A něco k tomu. Gravity, physical damage, bounce. Tak physical damage. No třeba. A máš ještě jeden bod, ne, bys měl smít. Aha. Magic damage, nebo fire damage. Tak. Proti. Takže magic damage. Zkusíme. No a bude teďka... Bude zajímavější část. No a teďka zkus taky jakoby přijít sem k tomu stolu. Jo, už se mi tady objevily ty bary. No. Mám tady jenom projectile, že můžu používat. Jo. Já právě myslím, že to nějak šlo kombinovat, jestli to nebylo nějaký bug, co odstranili, tyjo. A není tam někde pozdějiš na to nějaký výzkum? Nevím. Ale počkej, tak zkus tady, jak je ten, jak je tady v tom ta knížka, tak zkus do ní dát ten projectile. No. No. A ty to tam vidíš, nebo ne? Nevidím. Tak to už asi to, tak to už asi to udělali, že to nejde. Tak nic, no. To je škoda, kdyby se to dalo kombinovat, tak by se to zjednodušilo. Nic, no, tak já si jdu udělat touch dick. Už to nejde, at least one. Tady nevidím, tyjo, co mi to píše, protože tam mám to. One component is needed. No, dig. Potom musím nějak pojmenovat. Takže Glancorfell je Fames Vacuos. Lucrum Vacuos. Už to nejde. Já mám to takhle. Takhle. Dělám takhle. Teďka takhle. Proč to nejde? Nebo sem, nebo kam to mám kurňa dát? Hej. Dobře, tak jinak, tak. Tak. Ne? Tak. Vole, to nefunguje. Nechci mě to nechat tam přetáhnout, ten. Nevím proč. Já na to jenom kliknul, na to. Jo, já možná vím, proč mě to nechce nechat, protože ty už si tam dal do toho něco jiného možná. Ne, nebo? To je možný, já to tam nechal, no. Já jsem to teda z toho i vyndal, ale... Já nevím, počkej, jak schválně... Není něco napsaný v té knížce, jako že by ta knížka byla bounnutá na mě? Nic jsem tam neviděl. Počkej, teďka tady mám nějaký dvě knížky, já nevím který, která je co. Jedna... Ale mě to tady zůstalo i přesto, jestli si tu knížku vyndal. Tak možná to je tím, počkej, tak to zkus dát pryč. Aha. Že to sice nevidíme v oba, ale furt to je toho takový napůl bugnutý. Vyndal jsi to z toho? Jo. Si sem dám teďka tu knížku. Touch. Dig. Ne. Tam furt nechce nechat dát nic. Aha. Já jsem to asi dával na špatný místo, i když jsem měl pocit, že jsem to tam i zkoušel dávat. A tak očividně ne, no. Já to pojmenuju jinak.
Ať se zase nikdo nesměje, že se to jmenuje Touch Dick. Tak to pojmenujeme. No, jak by se to dalo pojmenovat? Aha. Je tam taky natáhnout jenom jedno a to další už ne. Ono se to dává sem? Wow. Hmm. Dává se to jinam, no. Hej, to nějak předělali, ale... Právě, no, tak by to taky trvalo hrozně dlouho na to přijít. To je jako, že to kouzlo může mít tři různý spouště, ale každá z těch spouští bude mít stejný. Asi jo, no, něco jako takovýho asi effect. To bude, no. To bylo předtím lepší teda. Hmm. Kouzlo kop. Mám kouzlo kop, potřebuju na to Shape Group 1 Touch, Shape Group 2, Shape Group 3 Combination Dig. Blank Room, Vintium Dust, Feather, Spell Parchment, Iron Pickaxe, Iron Shovel. Hele, teď mě napadá, já tady mám kouzlo kabum, který ty teď můžeš dokončit. Tě ho hodím. Up. Máš asi no. Kabum. Sáni, když já tohle dám sem, jestli se z toho nemůžu naučit ty, asi ne, co? Ale určitě můžeš dokončit to kouzlo. To můžu, no. To určitě můžu. Dal jsem do toho svoji vlastní... kouknutí do okula. Svoje vlastní kouknutí do okula. Kill. Dobrý, jo, každopádně na to, abych to dokončil, tak budu muset vytvořit altář. A ten teda už vytvořím tady někde venku. Tak a na altář budu potřebovat nějaký teda ten výběh. Já nevím, jestli to udělat nějak to obezděný, nebo jenom jako máš tady nějaký ty jiný věci jenom s tím. Jakoby s tím plůtkem kolem. Jak máš třeba ten Towncraft. Když nad tím Towncraftem máš nějakou takovou... Tady máš tady ty, že jo, tady tu střížku, protože nad tím máš... No, ale to nebude já. Střecha, to nebudu nějak dál roz... Já vím, no i tam máš nějaký ty hlavy a nějaký krystál a... No. To jsou jenom ty ozdoby, aby ten Infusion Altar neměl problémy. Vůbec nevím tyho takhle, co to tady je všechno. Každopádně to uděláme nějak... Nevím, jak to udělám velký. Dělám to někde tady asi, ale nevím, jak to udělám velký. Nevím, jestli to udělám spíš třeba dlouhý, nebo široký, nebo čtvercový, nebo... Dobře, tak mohlo by to začít třeba tady na té úrovni, to jo. Ježiš. Kope strašně moc rychle tady ta lopata. Celý rozkopat. To je moc tady to. Musel přijít podívat, ty, co tady vyvádíš. Nechceš vidět, ty. Bych na tyhle ty věci to mohl udělat nějaký area of effect dig kouzlo. Dotkneš se hlíny a ona se svými sousedy zmizí. Nějaký to dřevo tady... Není. Bude ho tady málo, tak já jdu nějaký pokácet. Třeba tohle. Tady ten stromeček pokácíme. Uá! On z toho vyskočil end!
jo. Se lekl pěkně, ty. Se tady pokácím strom a najednou z toho vyskočí end. A? Nic není zadarma v tomhle světě. Já ani nechá pokácet strom, ty. Jak ty Greenpeaceáci, ty. Když pokládám to tmavý dřevo, tak mi to tam automaticky dává to světlý, když to skončí, když tam dávám to světlý. Tak co myslíš, že mi tam vyskočí? Je mi to naprosto jasný. To je hrozný to troll. Ale a nechápu, jak to vybírá, jo. Snažil jsem se jako to pořešit jako v inventáři, že jsem třeba prohodil jako zleva vpravo a podobně a prostě ne. Podle mě to vezme prostě náhodně. Tak vypadá to tak, no. Docela. Dobře, já budu potřebovat, ne. Takže potřebovat. Asi takhle. Asi možná i víc, co. To, co to bylo? Slyšel jsi to? Ne. Vyšílený výbuch. Slyšel. Tak to dopadl meteor. Aha. A kde? Koukni se na mapu, tam je to občas vidět. Na mapě nic nevidím asi. Na mapě asi nic nevidím, no. Ale slyšel jsem to, to bylo to celá hlas. Tak to třeba potom najdu. Jak to, musíme potom teda mít nějaký ty ochrany proti těm meteorům i třeba to. Jo. Nad dinosaurama. Aha, už mě to taky napadlo a ono je to docela dobrý, že teďkon ty ochrany, vždycky když zastaví nějaký meteor, tak mají nějakou šanci, že z něj pozbírají ty jakoby dropy. A dají to do vlastního inventáře, takže dobrý. Ty další ochrany už se budou vyrábět podstatně s nás. No totiž jakoby to bylo takový jako co jako srandovní, kdyby nám dinosaury zabil meteorit. Jo, to já. To není uprostřed, co ty dvířka. Kurňa. Musím přemístit. Tak. Budou tady. Bude tady. Je to lepší? Aha, ono je to lichý. Dobře, tak musím udělat druhý dvířka. Teda jako sudý je to, tak. Já dělám v zásadě vždycky dvojitý dvířka. Zatím se tam vždycky. No.
Skoro se do nich líp trefuje, no většinou se do nich líp trefuje, pokud to nejsou zrovna dveře. Do těch, jakoby když je to plot, tak se do nich trefuje líp, když jsou to normální dveře, tak hůř. Strašně paradoxní. Obsidian pressure plate se dělá jak? 3 obsidiany, výborně. Máme někde obsidian? Pokud potřebuješ jenom jeden, tak to tam, tak tam je ten pressure plate. No je dva. Jinak většinou dávám ten obsidianový dávám jenom zvenčí. No jasně, no, tak jako já mám jako dvoje jako ty dvířka tam. Jo. Takže. Já jenom se prostě jeden se mi zničil, když mi nějaký když mi chytla dřevěná podlaha okolo netherového portálu. Tak se mi jeden zničil, tak od té doby mám furt jeden prostě a nemůžu se ho zbavit, že? Protože všude dáváš jenom dvoje. No. Dobře, a bych udělal takhle. Aha, ono to vyrábí normální. Tak už chápu, proč si všude dal na tmavý dřevo ty světlý pressure platey. Ono to jiný nevyrobí. To já ani neskoušel. Já je umyslně dělám z toho oaku. Aha.